Tady Porty a já vás vítám u dalšího videa ze Zkus se nesmát. Na tomhle kanále je už hodně videí formátu Zkus se nesmát, ale rozhodl jsem se, že to začneme číslovat a aby čísloval ty minulý díly, tak uděláme takový refresh a berme to jako novou sérii, i když jakoby není nová, ale má to takový nový fresh kabátek voňavej. Takže oficiálně první Zkus se nesmát série, dámy a pánové, číslo 1. Rozhodně dejte svůj like, když u tady toho videa dáte 7000 lajků, uděláte mi radost minimálně tak, jako vám udělá radost tohle video, nebo alespoň v to doufám. Můžeš mi dát follow na Instagram Portykong, no a rozhodně tohle video sledujte až do konce, jdeme se na to vrhnout. TV's broken, the volume doesn't work, and I found a To hammer. opravit tím kladivem. Cože? Ona to upravila nebo ne? Asi jo? OK, dobře. Hot. Hot, kámo. Co? Dobrý hot dog. Mě zajímá, jestli to tam týpek dal, anebo jestli to takhle koupil, jestli to takhle prodávají. Nevím. A hele, kočička. Jak zajela? Kamo, jak ta kočka zajela? Co jí to čaplo? Pes jí tam čapl za vocas? Nebo spadla možná? A tady vymýšlím nějaký sci-fi scénáře, co se jí stalo, že spadla do nějakého jiného vesmíru, do nějaký jiný alternativní reality a třeba jenom prostě spadla. A týpek jde na fresh cut. Počkej, co? Vypadá jak Masuka. Ale nebylo to vtipný. I'm a real gangster. You kids Okay. is pretending. This is my side bitch. But he don't know that I'm pregnant. And I kill nigga. Wait, what the? Kdo nerozuměl, tak ona tam do rýmu zandala, že on neví, že ona je těhotná. Takovýhle pohled bych na ní hodil, kámo, prostě. Kámo, to je zoomerská prostě doba. To je humor dneska, tohle dělat. Okay. Ježíši Kriste. OK, dobře. Každý máme takový zrácený humor. Týpek úplně, busted. Pejsek. On je slepej. Nebo není, nebo jsem jenom debil. Hoje é só Asi jsem jenom aguinha, debil, dobrý. o bagulho tá louco, cura A zvířata, ressaca. kámo, jsou prostě vtipný. Oxi! Oxi! Co? OK. On fakt nechtěl pít alkohol, bože, viděl si to. Mě zajímá, co vyloví. Krokodýla. Ne, tak nic, dobře, OK. Kámo, úplně za něj pálí huba. Kámo, co to má za chain? Co to měl týpek za chain? OK. Business plus play. Co tam bylo napsaný? Legenda, kámo. Týpek.